Rekonstruovaný rybník Srpek je jistě kuřimskou chloubou a láká nejen ke koupání v letních měsících, ale celoročně i k lovu ryb. Jeho výlov není častým jevem, a tak říjnový termín vypuštění a slovení ryb byl významnou událostí. Já dělám výlovy jenom pro sebe, když je to potřeba. Teď to bylo potřeba, protože to vyžadovali dotace agentura ochrany životního prostředí, která spravuje jakoby ten dotační program, tak nařídila ten výlov. Má nějakou dobu dohledu, takže vlastně město jí v plném rozsahu vyhovělo a výlov se udělal tak, jak chtěli. Rybník byl celý opraven z operačního programu životní prostředí a samozřejmě v tom rybníku má být nějaká rybí obsádka, ale ten rybník není pouze cíleně na chov ryb, měl by splňovat i nějaké mimo produkční funkce, to znamená, měli by tady žít obojživelníci, bezobratlí živočichové, měla by tady být krásná průhlednost vody. Na začátku, když ten rybník byl opraven, tak si jistě pamatujete, že průhlednost vody byla do dna, prostě rybník měl krásnou čistou vodu. Posléze se tady začaly rozvíjet nějaké vodní makrofytní rostliny, které do toho rybníka opět patří, ale samozřejmě ten rybník se neustále vyvíjí, takže když se rostliny rozvinuly už příliš, tak byla vysazená cílená řízená obsádka. Konkrétně na ty rostliny byl vysazen amur bílý, což je ryba, která se rostlinami živí. Samozřejmě místní občané tady přinesli něco, co tady nepatří, to je například kara stříbřitý, což je invazní druh ryby, který se rozmnožuje gynogenezí. Ta samička se promiskuitně vytře s jakoukoliv jinou kaprovitou rybou a vzniknou opět samé samičky. A samozřejmě ten vyžírací tlak ten rybník zcela zničí. To znamená, ta ryba se přemnoží, je tady hodně a z toho důvodu je jednou za několik let podle potřeby, když začne klesat průhlednost vody, nutnost rybník slovit. V letošním roce tedy bylo přistoupeno k slovení toho rybníka, nejen proto, že tady vyskytovaly nepůvodní invazní druhy ryb, ale samozřejmě i proto, že amur splnil svoji funkci, to znamená splnil funkci meliorátora, sežral rostliny, které jsme tady nechtěli, ale opět chceme, aby ten rybník zase se posunul ten začátek a opět začal zarůstat a samozřejmě zase za rok, za dva bychom vysadili nějakou další obsádku. Takže z toho důvodu došlo k letošnímu slovení rybníka. No a samozřejmě při slovení jsme zjistili, že rybník není možné zcela vypustit, že je v podstatě niveleta dna mírně pod niveletou vypustí, takže pravděpodobně by mělo proběhnout nějaké reklamační řízení a nějaká drobná úprava dna. Celkem se slovilo, nemám to teda ještě přesně, ale řeknu vám to odhadem, tak jak co se třeba odvezlo, jo. Takže odvezli se vlastně 3 metráky bílé ryby, čili té plotice perlín. Bylo to namíchané s línkem, nešlo to rozdělit. Jo. Potom teda 1 metrák generačky candáta. No, potom je tady kapr nějaký, je to spíš kusově, ti kapři byli tam dani do toho rybníka, aby ten rybník trošičku profitoval, takže o těch kaprech se nedá hovořit, to je třeba 50 kg. No a potom zhruba metrák a půl amura. Značná část těch ryb se prodala rybářskému svazu do Brna, vysadilo se to na řeku k Antroposu na Svratku. Nějaké ryby se prodaly tady přímo na výlovu, něco se rozdá lovcům, jedná se hlavně o toho amura, který je v podstatě obecní, protože byl tam nasazen kvůli tomu, že rybník zarůstal. Zbytek ryb se prodá. V podstatě já si myslím, že nic nezbyde. Plevelná ryba, něco se dalo zoologické zahradě darem, jo, na krmení, takže myslím si, že taky odvezli zhruba 70 kg, takže v podstatě asi se udá všechno.